Dobře, tak já tam jdu taky. Kde to jsme? Vítejte v nebi. Co? Cože? My jsme v nebi. To už jsme jako mrtví? Ne. Vy máte tady ještě nějaký portál? Ano. Nevíte, jak jsme se dostali zpátky na planetu? Ano, pojďte se mnou. Ach jo, já se tak bojím. Tady to je. Tady můžete vidět LPS svět. Odsud vypadají LPS jako kameny. Ano. A jak se dostaneme tam dolů? Tímto portálem, pojďte. Další portál. Tady. A je to opravdu do země? Nejsem si úplně jistá, ale myslím, že ano. Dobře. Děkujeme. Nemáte zač. Naschledanou. Tak já to zkusím. Kde to jsme? Já chci zpátky domů. Neboj, to bude dobrý. Nějak se přece jen dostanem domů. Ale Neboj, vrátíme se zpátky k andělům a řekneme, že to byla špatná cesta. Bude to dobrý, neboj. Já se opravdu bojím. Tak pojď zpátky. Tak, a teď už jen zpátky k andělům. Pojď. Ahoj. Proč jste tady znovu? Ta cesta byla špatná. Ty jsi asi brečela, veď? Proč jsi brečela? Bojím se, že se nevrátíme. Neboj. Tak když to byl špatný, tak já vás vezu dolů. Já vám taky můžu pomoct. Tak si nasedněte. Dobře. A letíme. Tak, tady se s vámi rozloučíme. Dobře. Už nebreč. Snad jsme vás dovezli dobře. Jo, tamhle mám barák. Hrozně vám děkujeme. Ano. Tak, letíme zpátky. Ach jo, to byl den. Těším se, až půjdu spát. Nechceš dneska spát u nás? Ne, ještě, aby se ještě něco stalo. Papa.